bezvadný. Tak, pane starosto, já vás poprosím o pár slov takhle na úvod. Já bych vás chtěl přivítat tady u nás ve Škodalandu. Jsem moc rád, kolik vás dorazilo. A chtěl bych vám popřát krásný, klidný advent, který začne v neděli. Doufám, že je vás teda hodně, i když teda si nejsem jistý, ale dole jsem viděl, že opravdu to je asi rekordní účast a chtěl bych vám za to poděkovat, že jste se přišli podívat tady k nám do Škodalandu. A zároveň bych vám chtěl taky popřát krásné, poklidné Vánoce, abychom si všichni našli dostatek času vzájemně na sebe, na své blízké, na rodiny a strávili ten čas trochu poklidněji a neběhali moc po těch obchodních domech a aby ty děti i přesto tak našli pod stromky co nejvíce dárečků. Tak dobrý večer, já jsem moc rád, jak říkal Ondra, že tady je tolik lidí a že to je jedna z akcí, která už je tradiční našeho obvodu. Zároveň vám přeju krásné svátky, hlavně dětem, hodně dárečků a příští čtvrtek na Mikuláše. Určitě jste byli všechny hodné, ale kdyby ten čer, tak nějakou tu básničku, koledu, a to určitě zvládnete. Hezky si to užijte. Vy už se určitě všichni těšíte na ten hlavní program na rozsvícení vánočního stromu na vodě, takže já vám jenom popřeju, abyste si užili samotné to rozsvícení celý večer, naladili si tady tu vánoční atmosféru a ty příští vánoční akce, abyste si užívali v klidu a pokoji a přeju vám hezký večer. Tak si zatleskejte, slyšeli jsme vás, byli jste skvělí. Tak, pane starosto, je to na vás. Počítáme nebo zpíváme? Počítáme. Tak jo, a teď vás chceme všechny slyšet, vezmeme to. Od kolika umíš počítat k nule? Od desíti? Od 200 to nedáme, dáme to od desíti. Tak máme tu dvě děti, takže 10. 9. 8. 5, 4, 3, 2, 1, 5. Tak ani nevíte, jak ze mě teďka spadnul ten kámen, já vždycky se děsím, jestli ten proud tam doteče. Pojďme na další píseň. Lidové písně, gospely, všechno zvládnou. Pokud byste chtěli, tak je sledujte na Facebooku. Je to moderní pěvecký sbor. Mají Instagram, mají YouTube a mají i stránky www.plzenvoice.cz. Mimochodem, 14. prosince budou na slavnostním otevření Fuň Pontu na Boleváku a 15. na adventních trzích Plzni na náměstí Republiky. Tam je můžete slyšet. Tak si je pojďte užít, pojďte zpívat. Plzen Voice! Mockrát. A já myslím, že se i dnes hodí změnit trošku žánr. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my ceiling.
all through my home. We're flying up the ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket. Večer slyšeli všeho chuť, dáme si úplně jednu klasickou opět koledu. A ještě chci strašně moc poděkovat zvukaři, protože my jsme fakt nezvučili ani chvilku. A on to všechno dává z vole a je úplně senzační. Děkuju moc, doufám, že to zní aspoň k vám trošku dobře. Takže čas radosti. Čas radosti, veselosti, světu nastal mý. Dáme si rybu rybě, rybu ne jo, tak řízek, ale zaspíváme si rybu rybě. Prosím vás, slova najdete na naší facebookové stránce. Když si najdete Facebook Pilsen Voice, tak tam najdete slova na všechny koledy. Děkujeme, děkujeme za pozvání. Já jsem ještě nikdy na takové akci nebyla a strašně se mi to líbí. Já ještě se budu kochat tady stromečkem. A já myslím, že si zasloužíte jednu navíc. A tou je hudba je lék. My jsme již minulý rok začali charitativní projekt, kde vždycky pomáháme nějaké organizaci sehnat peníze, aby bylo někomu trošičku lépe. A dostali jsme svolení od kapely Pánské Lunetik, že můžeme zpívat tuto píseň. A no, dneska jsme ve třech, to nevadí, ale vy vydáte za čtyři. Pojďte blíž, protože chlapi si to prostě jinak neužu. Jste tady! Já tam fakt nevidím, jo. Je tady někdo? Pojďte na poslední, to dáte. Pojďte. Oni potřebují pořádný faninky. Jo, jsou tady. Já tě hudba tvůj lék,
a každý z nás tak má muziku svou. Muziku svou, která vyléčí hned všechny tu žal a hlavně duši volá. Tak je hudba tvůj lék a každý z nás tak má muziku svou. Muziku svou, která vyléčí hned všechny tu žal.